to pohyb kroků, to děláme do kroka. Uvolni si prostor. Ruka. Ruka, Láďo. Ruka. Ruka, Láďo, ruka. Pojďte ti za Míťaku, stále hodí na výstraj. Ale Trenca, nejde tady mu nohu. Jdeš pryč. Pojď, máš ho urajný. Jdeš si ho urajný. Pořádnek jako na čudá. Pojď, Láďo, pojď, pojď, pojď. Bez nohou, bez nohou, vykaši se na nohu. Natáhni to. Dolu, dolu, dolu. Láďo, Láďo, dolu. Ruka, jakuru. Půl minuty máš. Nechoď na hlavu nebo zabij Paulu. Pojď, pojď. Teď! Dolu! Jaku, dolu! Chodek. Tak zvedne ruku. Pojď. On to neotáčaj se. Pak ti to dlouho trvá. Dej mu tam kizami, kizami. Teď! Vojto, ale stojí u tebe a ty tam nic neděláš, tak mu tam daj jaku, ne? Osm sekund máš, Láďo. Je u tebe. Buď si hlídají vzdálenost nebo... Dolů, Gjaku, nekopej!